Jsem rád, že vám dělá společnost Praha TV. Je tady další díl pořadu Host dne a pojďme rovnou přivítat kolegu z rádiového světa. Tentokrát za námi z Pražských Vinohrad přišel dlouholetý rádiový moderátor, DJ, milovník skútrů, především Vesp, ale hlavně sběratel retro magneťáků. Milan Bílek, ahoj. Ahoj, zdravím, dobrý den. Dobrý den, ahoj. Dlouholetý rádiový moderátor, Milane, co to znamená? To znamená... Dlouholetý. To znamená dlouho let. Ano, počkej, ale jak dlouho třeba ti lidi opravdu konkrétně poslouchají za tím mikrofonem a neví, jasně, že tento sametový hlas patří tobě. No, děkuju. Já jsem vždycky chtěl dělat v rádiu. Vždycky. Mně se splnil můj sen, takže já jsem někdy v polovině 80. let si pustil rádio Luxemburg, který šumělo a hráli tam bezvadný songy a mluvil tam nějaký pán anglicky. Já jsem si říkal, to chci dělat. Tohle já chci dělat. Já chci být ten pán, který mluví z rádia. Byl samet, po sametu rok 1991, konkurs do rádia Bonton a od té doby vlastně dělám rádio. Takže to, co jsem chtěl vždycky dělat, dělám dodnes. Je to bezmála 30 let. Ale my máme podobný osud. Já si nedělám legraci, já byl malej kluk, mě se někdo opravdu zeptal, co bych chtěl dělat. A já tehdy stál v obýváku u nás v baráku na Moravě. A takhle jsem ukázal na reprobednu a řekl jsem, tohle. To chci. A tam někdo mluvil z toho repráku. Ano. To je skvělý, nám se to splnilo. Nicméně, já ti šlapu trošku na paty, protože moje první zkušenost byla s rádiem Vox, to byl tehdy, myslím, rok 2000. Pamatuju, ano. No. A... To je fajn rádio. A počkej, při mém prvním vysílání. To bylo o víkendu, bylo to někdy v 6 hodin ráno. Tehdy mě měl vlastně hlídat, teď už profláklý Libor Bouček. Ano. Málo kdo to ví vlastně, to je krásná story. On v 6 ráno usnul ve vedlejší místnosti. Jo? Já jsem normálně vysílal, ale je pravda, že tehdy jsem vlastně, než on se zbudil, v přímém přenosu chtěl říct něco jako do prdele, to jsem debil. Jo? Protože jsem něco podělal, ano. A tehdy jsem řekl tohle. Zapomněl jsem si vypnout ten mikrofon, takže tehdy jsem běžel do té vedlejší místnosti za tím Liborem. Ten tam spal, já ho zbudil a říkám, co se stalo. A on začal úplně vyvádět, že nás jako vyhodí a tak. Jo. Takže tohle tehdy vlastně, to si myslím, že byla taková story, která by normálního asi člověka strašně odradila. Ano, odradila ano. Od té profese, ale teď v podstatě po 18 letech se všichni potkáváme v jednom baráku. To je krásný, jak jsme, svět je malej a všechno se točí dokola. A my dva konkrétně na Frekvenci 1, to můžeme říct. Přesně tak, ano. Frekvence 1 je asi moje 7. rádio, ve kterém dělám. A souběžně ještě s rádiem jsem samozřejmě dělal diskotéky. Nebo ano. Dízy, party, mejdany. Ano. A to se zase stalo, takže jsem byl v 83. na dovolené v Maďarsku a byl jsem malej kluk a šel jsem kolem místa, kde byli nějaký lidi a byl tam nějaký pan, který jim pouštěl muziku. A jsem to vůbec nechápal, že jsem to v životě neviděl a ve chvíli, kdy pustil Robina, Giba a Juliet, tak všichni udělali wow, to chci. A já jsem řekl, to chci, já chci dělat tohle a to rádio, já chci pouštět lidem ty písničky a chci dělat v rádiu. Hele. No a jak vidíš, tak nějak ty rádia. K tomu skvostu, k téhle kočičce se dostaneme. Ano. Ty jsi hrál z vinylů ještě? Nebo já jsem ne? Hrál samozřejmě z vinylů. Já jsem hrál z vinylů, který jsme si museli pokoutně kupovat na pražských burzách. V 80. letech mi vinily třeba z Rakouska vozil bývalý slavný fotbalista František Veselý. Nám na jich Čech, nejenom samozřejmě mě, protože já jsem původem jeho Čech. Bylo to šílený, no. Museli jsme to nějak poschánět a poschánili jsme to vždycky, no. No proč se na to ptám? Protože vlastně dneska stačí v podstatě přijít na jakoukoliv diskotéku s fleškou. Dneska fleška, to víš. A jedeš. Vytáhneš to tady, tadyhle ty kapsičky do džín, tyhle ty malí dělají kvůli fleškám právě, takže tam to vytáhneš, dáš flešku a jedeš. Nedá se to porovnat s tím, jak jsme samozřejmě hráli my, no. Když si bude chtít, dejme tomu někdo poslechnout, ano. Milana Bílka, přijít kamkoliv trsnout, tak to zjistí kde? Na facebookovém profilu předpokládám. Přesně tak, facebookový profil, jo. A můj Instagram, ano, ano. A pojďme na ten skvost, to je krásná kočička, já se musím zeptat, co to je za vzorek, ze kterého roku to je? Vzorek, to je hezký vzorek, tento vzorek. My tomu říkáme radiomagnetofon víceméně v Čechách, ale říká se tomu boombox. Ve Velké Británii, Amerika zase má Ghetto Blaster. Zlaté období těchto radiomagnetofonů, vzorků, jak by si řekl ty, je 79. až 85. rok.
To znamená rádio ve prostřed kazeťák a dva reproduktory. Tohle je takový modrý Mauricius pro mě. No. Je zhruba tak 9 boomboxů, který za to stojí. Takže tohle je rok? Tohle je rok 1981 a stál 1900 bonů v tom roce. Aha, tak to což je krát 5, koupeno ve Vodičkový ulici, bony za 5 korun, 9000 korun. No to je krásná kočička, o 2 roky vlastně mladší než já. Tak počkej, jak to vyzkoušíme. Já jsem si tady vzal pár vzorků, které normálně to jsou také skvosty. Já jsem na tom frčel jako kluk, tohle 24/7. 24/7, jo. Mně se podívej, opravdu to je ještě z té doby, my jsme jezdili tehdy do Polska kupovat tyhle ty rekáčka. Ty jsi jezdil do Polska, já jsem jezdil do Německa, no. Ale to je originál, výborně. Je? To je super. To Unlimited. A pozor, a všechno jde takzvaně do ceny, to znamená, že pomalu, ale jistě zdražují tyhle boomboxy a samozřejmě i kazety, takže pokud budeš mít tyhle ty kazety originálně nahrané a zabalené v celofánu ještě originály, tak dneska ta kazeta stojí, když je chromdioxidová, třeba je 800 korun. Vrať mi to. Jo, dobře, no. Díky. No. Tak to nebudu ani vytahovat tady svého DJ Buba. Já jsem chtěl vzít taky nějaký kazet a říkal jsem si, koho by to tady zajímalo. No tak ty jsi připravenější, jako vždycky. Ale no tak. Ano, ty jsi připravenější. Zeptám se, kolik už máš takových kazeťáků doma? Já jich mám třeba desítky. Jsou lidi, kterých mají samozřejmě víc. Ano, já jich nemám nejvíc, ale mám desítky a snažím se mít ty nejlepší, pokud možno v nejlepším stavu. Takže tento boombox byl za posledních 30 let zhruba 5x vybalen a je k němu i účtenka z ostravského Tuzexu z roku 1981. Takže mám originální obal, prostě všechno. To dělá pro mě tu hodnotu a samozřejmě i pro jin. Takže jedeš doma přes internet a scháníš to takhle? Já mám tajný zdroj. Ale nedostávám to, kupuju to. Mm-hmm. A tohle je opravdu, jak jsi řekl, modrý Mauricius. Modrý Mauricius nemá úplně nejlepší kazetovou mechaniku, ale největší chlouba. Pro mě je to taková největší chlouba. Shure 9.1 je víceméně ceněný mezi boomboxama na světě. Je ještě třeba nějaký jiný koníček, který Milan Bílek má rád, nebo řekněme úchylka? Obsese. Těch má mnoho. Ano, tak to tady budem dlouho. No tak já jezdím na skutru, dělám v rádiu, sbírám rádia, jen tak jako okrajově žiju normální život, ještě jako že jdu občas nakoupit a tak jako dělám nějaký vylomeniny. Ty jsi vespař? Ano. Doufám, že brzo taky budu, abychom mohli opravdu s holkama na výlet. Ano. Je to životní styl? Pro mě je to vášeň, pro mě je to úchylka, stejně jako vlastně ty rádia nebo ty boomboxy, byť je úplně jiná, tak vespa je o cestování, o poznávání, o jízdě on the road, stále na cestě. Ročně najedu asi 10 000 km na skutru, což asi není málo. Kde jsi byl nejdál? Já jsem nebyl jako úplně nejdál, ale jezdím hodně v Čechách. No, u Balatonu jsem byl někde, na Slovensku, ale chci si splnit ten sen a dojet do Portugalska. Do Itálie. Tam to patří. Tam je třeba jezdit v Toskánsku a v Portugalsku a na jihu Evropy. No. Ale musíš mít čas. No to my moderátoři moc nemáme. Takže my máme ty prodloužené víkendy, tak dobře, tak si zajedeš na Slovensko za známými někam do Maďarska a tak dál, ale tak jezdím docela dost. My můžeme do Mikulova třeba, tam je krásné. Můžeme do Mikulova, tam je hezky, ne? Ano. Já se občas tady ptám hostů, jestli si chtějí třeba splnit ještě nějaký ten sen nebo něco. Je ve tvém životě opravdu něco, co by si chtěl ještě? Nebo si takhle? Z materiálních věcí. Šťastný. Z materiálních věcí. Z materiálních věcí je to spousta materiálních věcí, které si chci ještě pořídit. To znamená spousta boomboxů, chci vidět spoustu hezkých míst na světě. A já sbírám nejenom boomboxy, ale já jsem tak trošku starožitník, že ano. No takže mě to žene pořád dopředu, že pořád si chci něco jako pořídit, koupit a já jsem jako doma na všech možných blešácích a trzích. Někdy mi i nohy koukají z kontejneru, když přivezou kontejner na Vinohrady, tak není prostě problém a tak dál. Je to krásný svět, jak říká jeden můj známý, sbírat staré věci a objevovat je jedno z posledních dobrodružství tohoto světa. Říká Milan Bílek, ale to bylo krásně řečeno, nemusím říct. Hele, tak pojďme brát, dejme tomu tenhle ten rozhovor jako
takový dárek tvým narozeninám. To můžem říct. Jo, ano, no, ale tak mám narozeniny, já je neslavím moc. A děkuju. A nejsou kulaté. A můžeme je říct, kolik třeba to je? Nebo já jsem ročník 70, činasky 1970. Tak návod... Já jsem to Husákovo dítě se všem všude. Milane, návod na mládí, to nám řekneš v zákulisí. Jo, dodatečně, všechno nejlepší. Děkuju moc, děkuju. Milan Bílek, tak ať to mluví, ať to hraje, ať to jezdí, Milane. Já děkuju a moc děkuju za pozvání a hezký den. Díky, že jsi přišel, hezký den i vám a my se budeme těšit zase příště u pořadu Hozdne. Na viděnou.